A poslední možnost si tady na nás zapařit. Jmenuje se Mraveneček, kapela se tady představí. A kdo není strážené, a jsou tady krásný holky a krásný kluci, tak až jdou jen, tak se s náma vyfotí. Já poprosím fotografii, aby přišli tady k bubnům. Já doufám, že nás tam nenecháte, že podpoříte naší kapelu a podpoříte kulturu, protože tady to kurva žije! Mraveneček! Protože stane.